Dobrý den, pan Babiš. Já bych se chtěl zeptat, jak to ten rok teda bude s vánočníma prázdninama, protože na Slovensku, co jsem četl, tak začínají o týden dříve a já si myslím, že každý žák i student by to v Česku uvítal také. Děkuji. No já vás zdravím, Matyáši. Ano, dostal jsem asi 50 nebo 60 mailů ohledně těch prázdnin. Je plno ředitelů, učitelů, kteří mi píšou a vysvětlují, ano, a chápu, že jsou vyčerpaní a že v podstatě by bylo dobré aspoň ty 3 dny udělat ty prázdniny, ale je to rozhodnutí ministra školství Plagy, kteří o tom rozhoduje, to je kompetence, já jsem s ním o tom mluvil, probereme to na vládě 6.12. Minister zdravotnictví tím nesouhlasí, protože v tom vidí zhoršené epidemiologickou situaci, kdyby byly ty prázdniny, mohlo by dojít k dalšímu alebo dalším větším kontaktům, když nebudou žáci a děti ve školách. Jo, na Slovensku to mají, no, mají měli i bez maturit, za to jsem taky bojoval, ale pan ministr s tím nesouhlasil, takže uvidíme, ale ne všichni mají na to stejný názor, je plno dětí, božák, který chtějí chodit do školy, jejich rodiče chtějí, aby chodili do školy, takže vždycky v té společnosti se na to různé názory. Takže uvidíme, jestli ministr školství změní názor, ale pochybuju o tom, protože ani zdravotnictví to nepodporuje. Tak krásné svátky, no a ty 3 dny budete chodit do školy, tak snad se nic nestane.